Dnes je úterý, 15. září, svátek má Jolana a vy sledujete další relaci nazvanou Party Service na UPC Express. Velký společenský i kulturní zážitek slibuje spojení dvou fenoménů české hudby. Zpěvačka Marie Rotrová přivádí v úterý 15. září od 7:30 večer na pódium druhého zámeckého nádvoří kapelu Neřeš, sestávající z hudebníků legendárního Nerezu se Zuzanou Navarovou. V neobvykle bohatém programu nazvaném Všechno nejlepší se může publikum těšit nejen na nejznámější hity první dámy českého soulu, jak bývá Marie Rotrová často nazývána, ale i na několik novinek a nezapomenutelných skladeb z repertoáru Neřežu. A jdeme do pražských i nepražských klubů. Začínáme na party Tuesdays Essential, kde zahrají DJové Mercy a Farelli. Na tuto zábavu můžete zajít do pekelného baru na Andělu. Jestli máte rádi R&B, tak zajděte na R&B Jam do klubu Chapeau Rouge. Živě vám zakoncertují Son Caliente z Kuby, Valut 23 Sound System a DJ Vasquez. Brno je zlatá loď, za děvčaty z Brna choď. A možná, že i nějaká hezká děvčata dorazí do klubu Perpetuum v Brně. A možná se to bude na zábavě Electronic ženskýma jenom hemžit. Tak tam vyražte. Kdo vám zahraje? The Jesus Shining, Kufia a Romano Porny. V pražském paláci Akropolis zaspívá Dan Barta a Illustratosféra. Akce se bude konat ve velkém sále. Oslavovat se bude 10 let téhle formace. Začíná se v 7:30 večer. Od 8:00 večerní můžete na festivale Jazz Brno 2009 vidět Moka Mala. Akce se koná ve staré pekárně Divadelní kavárně. Až do 6. prosince můžete zajít na jedinečnou výstavu. Jmenuje se Georg Basilic, obrazy 1960 až 2008. Opět jsem si říkal, že by bylo hezké zjistit vám o tomto autorovi něco více. Odpovědi na své otázky jsem našel u portálu Kdykde. Poslali mi je telegraficky. Bylo zde napsáno: výstava Georg Basilic, obrazy 1960 až 2008, představuje široký průřez autorovo malířskou tvorbou. Zachycuje všechny její fáze a přibližuje malířův osobitý styl, který je již od počátku 60. let charakteristický používáním netradičních malířských technik a provokativním výběrem námětů. Tento Basilicův styl ovšem přes všechny experimenty zůstává nakonec vždy věrný předmětnému vyobrazení reality. Nic na tom nemění ani fakt, že od roku 1969 malíř staví motiv, figuru, předmět na hlavu. Metoda převráceného zobrazení byla ostatně nejdůležitějším krokem Basilicovy tvorby. Tuto metodu znejišťuje naše vidění, znejišťuje také ideu perspektivně budovaného obrazového prostoru. Basilic vytváří obrazy spontánně. Jeho energická malba a nekonvenční obrazové kompozice se vymykají zákonitostem a vylučují jakékoliv formy kategorizace. Celým svým dílem Georg Basilic dokazuje, že je vždy možné najít nové cesty a způsoby malby, a to i navzdory tomu, že je tento umělecký žánr často prohlašován za vyčerpaný. A my už jsme také vyčerpali všechno, co nabídla úterní relace Party Servisu, ale abyste nebyli smutní, mám tady pro vás hned jedno lákadlo. Těšte se na zítřejší relaci Party Servisu, protože zítra si budeme povídat o Party Decadence a mám takový pocit, že budeme v rámci naší relace také soutěžit o volné vstupenky na tuto zábavu. Takže jestli chcete zajít do Sasazu, buďte zítra naladěni. Mějte se hezky, klidný zbytek úterý.